Po české vládě chtějí signatáři výzvy za mír a spravedlnost mimo jiné, aby, cituji, podnikla veškeré kroky vedoucí k dosažení urychleného příměří mezi Ruskem a Ukrajinou. Součástí tohoto urychleného příměří má být i podle této výzvy přerušení dodávek zbraní Ukrajině. A hned poté má česká vláda podniknout kroky k jednání o spravedlivém míru. Členem petičního výboru výzvy za mír a spravedlnost je molekulární biolog profesor Václav Hořejší. Můj host, vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak, pane profesore, začněme po pořádku. Co by měly podle vašeho názoru být ty veškeré kroky vedoucí k dosažení urychleného příměří mezi Ruskem a Ukrajinou ze strany naší vlády? Ze strany naší vlády, ale to je samozřejmě pustá teorie, protože se to určitě nestane, ale já bych si představoval, a myslím, že i ti ostatní, kteří z těch 12 tisíc lidí, kteří to zatím podepsali, by si představovali, že naše vláda bude prosazovat na evropské úrovni a na úrovni NATO to, aby došlo co nejdřív k uzavření příměří. Nástroje k tomu určitě by byly, nějakého přesvědčování Ukrajiny, aby ona s tím souhlasila. No a kdyby k tomu skutečně došlo, tak potom to, co by to by následovalo, by bylo už práce profesionálních diplomatů. A je potřeba si uvědomit, že spousta, dokonce většina všelakých konfliktů a válek nějakým takovým způsobem skončila v nějaké fázi. Já tomu rozumím. A my si myslíme, že zkrátka jsou vlastně dvě taková hlediska. A je potřeba se rozhodnout, co je větší zlo, co je menší zlo. Někteří si myslí, že větší zlo je to, že agresor, a já s tím naprosto souhlasím, že to je agresor, že to je brutální agresor Rusko, že to je něco, co se nedá ospravedlnit, a že tudíž ten jeden názor je, že toho brutálního s tím brutálním agresorem nelze jednat, musíme ho naprosto zdrtit, drtivě porazit, a pak teprve, když se podaří vyhnat agresora z toho, co zatím okupoval, tak je možno jednat o nějaké jeho kapitulaci nebo něco tak. A druhý názor je, že ano, bylo by to ideální, kdyby to tak bylo, ale otázka je, za jakou cenu se tak, to docela. Já se a k tomu ta otázka čemu, a ta cena je obrovské množství ukrajinských tak, a jiných životů. My se k tomu dostaneme, co je protiváha těch řady životů, a připomeňme nejen ukrajinských, ale i ruských. Mě by zajímalo, jestliže se nejprve, tedy podle toho, co chcete, soudě podle té výzvy, má nejprve uzavřít příměří, tak v jaké etapě, v jaký moment se mají tedy přerušit dodávky zbraní? Hned s tím příměřím. Já si myslím, že ano, protože to, že se zastaví dodávky zbraní, bude docela určitě i silný moment, který by pomohl k tomu, aby se dál nebojovalo. A samozřejmě to, že by se něco takového stalo, by se muselo stát nejdřív i se souhlasem té ukrajinské strany, protože by musel Západ a ti, kteří podporujeme tu Ukrajinu, tak bychom je museli přesvědčit, že to je v jejich zájmu. Tak a teď mě řekněte, na jaké bázi bychom je o tom mohli přesvědčit. Protože v momentu jakéhosi příměří, které může být kteroukoliv stranou kdykoliv přerušeno, by Ukrajina se ocitla bez pomoci západních zemí, zatímco jak říkají ve své většině vojenští experti, Rusko by toho příměří využilo k tomu, aby se dozbrojilo naopak. Takže bychom tady měli dvě země v příměří a jedna by se dozbrojovala a jiná by se odzbrojovala. To nevím, jak by se tohle to řešilo, samozřejmě. To, ale to je dost zásadní. My se tady stejně bavíme jenom naprosto teoreticky. Ne, jednak naše vláda k ničemu takovému nesměřuje. A kdyby k tomu směřovala, to znamená, zaujala by stanovisko asi podobné jako spousta velmi důležitých představitelů, velmi důležitých zemí, kteří také volají po co nejdřívějším uzavření příměří. A pokud by se jednalo o nějakém uzavření příměří, tak samozřejmě by nějakým zákulisním jednáním se tohle to muselo domluvit i s tím Ruskem, že toho nějakým způsobem
nakonec neudělá. To, že by se samo vyzbrojovalo, to Rusko, to je asi jenom, pravda, ale v tom, počkejte, tak mě nepřerušujte. Ne, jasně, ale odpovídejte mi jenom na otázky, pane profesore, pěkně prosím, protože já se k těmto tématům dostanu v průběhu rozhovoru. Takže vy říkáte ve své výzvě, a teď se prosím, úplně vykašleme na to, co vláda udělá nebo neudělá, protože to nevíme, ale já jdu jen po stopách té vaší výzvy. Co by se stalo, kdyby někdo této výzvy uposlechl? Vy tady nemáte ani slovo o tom, že v momentu, kdy Západ by přestal dodávat zbraně na Ukrajinu, by muselo také Rusko přestat dozbrojovat. To není jakoby z pohledu té výzvy vůbec podstatné. Vy mluvíte o tom, že má dojít k přerušení dodávek výzbroje a zbraní Ukrajině. A proto se ptám, kdybychom takhle zahazardovali s budoucností Ukrajiny, přestali jí pomáhat s výzbrojí, ale nechali Rusko, aby jednalo samozřejmě jinak, tak co by se asi tak stalo? Já jsem před chvílí, než jste mě přerušila, tak jsem začal větu, že bych předpokládal, že pokud by něco takového se dojednalo nějaké příměří, tak by rozhodně to muselo být tak, že by se konala i nějaká zákulisní jednání s tím Ruskem, které by souhlasilo s tím příměřím. Za stávajících podmínek. Myslíte s tím nedozbrojováním, tedy ne s příměřím, s tím nedozbrojováním v průběhu příměří? Ne, to dozbrojování by samozřejmě asi to Rusko dělalo a právě tak ten Západ by si doplňoval taky ty své zásoby, které by potom, aha, případně, kdyby to nevyšlo, tak jasně, by té Rusky tomu poskytlo. Jasně, čili Rusko nechce dozbrojuje, Ukrajina nechť v dané etapě nemá zbraně ze Západu. Tak. Až bude... Ne, já se ptám. Dobře, tak já nevím teda. Když chcete moji stručnou odpověď, tak já nevím, ale snažil jsem se vám to vysvětlit, jak by to bylo. Jestli si myslíte, že to je nepřijatelné, tak si to myslete. Ne, já se snažím jenom dostat se k té informaci, proč si vlastně myslíte, že by tohle Ukrajině pomohlo, protože zatím nic nenasvědčuje tomu, že by jí to pomohlo, ale naopak, že by se ocitla v mnohem zranitelnější pozici, než je dosud. No, my se hlavně pořád lišíme v názoru na to, co je to větší zlo. Podle mého názoru, a myslím, že i podle názoru většiny těch lidí, kteří to podepsali, tak tím nejhorším zlem je, že tam už pravděpodobně zahynulo asi tak 100 000 Ukrajinců a že někteří lidé říkají, že v téhleté opotřebovávací fázi té války to může trvat ještě hodně dlouho. Dokonce jsem viděl některé takové názory kvalifikovaných odborníků západních, kteří říkali, že to může trvat několik desítek let. Jasně. Tak pokud si představíme, že tenhle ten konflikt bude trvat tak dlouho, že tam přijde o život polovina obyvatel Ukrajiny, ta země bude úplně zničena, tak já si teda myslím, nevím, jak si to myslíte vy, že tohle to je rozhodně větší zlo, než riziko toho, že se nějak nepovedou příliš ta jednání o tom příměří a uzavření míru. Riziko, které stojí, pane profesore, proti tomu je, že Rusko se zmocní celé Ukrajiny, z Ukrajinců budou buď mrtví, nebo občané druhé, třetí až páté kategorie. To je to riziko na druhé straně. To přece. Ano, to je teoretické riziko. Já si myslím, že tohleto riziko neexistuje a že pravděpodobným výsledkem toho by bylo, že by nastala nějaká jednání. Pravděpodobně na konci těch jednání by byly nějaké územní ústupky Ukrajiny v závislosti na tom, v jaké fázi by se to příměří a nakonec ta mírová smlouva nějaká uzavřela. A na bázi čeho si myslíte, že toto riziko není pravděpodobné? Protože historici opakují, že pokud nepoznáme minulost, tak nepoznáme ani současnost a budoucnost. A o čem nás poučuje minulost s Ruskem? Byli nebo nebyli jsme svobodní občané, když jsme patřili pod křídlo Ruska? To jsou jednoduché argumenty docela. Já se ptám, vy říkáte, já si myslím, že by se to nestalo. Proč si to myslíte, že by se to nestalo? Myslím si to proto, že zase, kdybych býval mohl doříct to, co jsem chtěl říct, tak to zakládám na mínění kvalifikovaných expertů, západních expertů, kteří teoreticky uvažují o tom, jaký by ten vývoj mohl být a převažujícím názorem, aspoň jak já ho vidím, je, že v takovém případě by došlo k nějakým územním ztrátám Ukrajiny, k závazku toho, že nevstoupí do NATO. A ta situace by byla velice podobná například situaci Finska, které vedlo ve 40. letech dvě války se Sovětským svazem a potom 75 let žilo velice spokojeně v režimu neutrality, dobrých vztahů s Ruskem, které předtím... Já tomu rozumím. 75 let
říkáte, no zaplať pánbu. To Ukrajina má jiné zkušenosti, protože ona uzavřela spravedlivý mír, jak vy říkáte, s Ruskem v roce 1994. Jmenoval se Budapešské memorandum. A jistě víte, co obsahovalo, totiž mimo jiné závazek Ruska, že bude respektovat ukrajinskou nezávislost a suverenitu v rozmezí tehdy platných státních hranic, že se zdrží hrozby silou použití síly, a v odměnu nebo v bartru za toto Ukrajina převedla své jaderné zbraně do Ruska. A já se ptám, když tenhle spravedlivý mír tehdejší garantovaným všem my, včetně Spojených států, velmocemi Británie a tak dále, Rusko porušilo několikrát. Poprvé s Krymem, po druhé s Ukrajinou, tak jaké máme záruky, že ať s ním podepíše Ukrajina jakoukoliv dohodu, tak příští rok nepřijde s tím, že se jí tato spravedlivá mírová dohoda nehodí. Rozumíte mi? Ano, já vám rozumím, ale myslím si, že by k celému tomuhle nemuselo dojít a ta dohoda, o které jste teď mluvila, by byla dodržena v případě, že by i Západ dodržoval ty sliby, které učinil. Jaké sliby? Sliby o tom, že se na to nebude rozšiřovat směr na východ. Kde jste ho viděl, ten slib? Já jsem ho viděl na vlastní oči. Opravdu? Když americký ministr zahraničí, tehdejší Baker, říkal Gorbačovovi, že nedojde k posunu ani o centimetr. Vy jste ho viděl? Nebo? Já jsem to viděl, ano, já si pamatuju. Protože na to, všichni zahraniční experti říkají, že žádný takový závazek neexistuje. Ne. Ústní slib tohoto typu byl a nebyl jenom od Bakera, byl i od jiných představitelů Západu. A Gorbačov byl hloupý, že si to nenechal potvrdit na papíře, ale tenhle ten závazek tam byl. A ještě bych připomněl jednu věc. V roce 1997, kdy došlo k vlastně takovému tomu definování strategie Západu, NATO, hlavně Spojených států, vzhledem k Rusku. A kdy byla formulovaná právě ta vize toho, že se opravdu rozšíří NATO směrem na východ, tak vyšel takový kritický text, který podepsalo asi 10 nebo ještě víc opravdu hvězdných jmen tehdejší americké politiky, hlavně bezpečnostních expertů, vojenských expertů a tak dále, kteří varovali, že toto je nebezpečná strategie a že by se jí měly Spojené státy vyvarovat. Bohužel tohleto se nestalo. No a nakonec já vám rovnou říkám, já rozhodně nejsem nějaký ospravedlňovač toho, co to Rusko udělalo. Ale nemohu pominout i to, že k tomu došlo, do značné míry bylo vyprovokováno tím nemoudrým postupem Západu vůči Rusku. To, že se ignorovaly ty, já uznávám, že paranoidní obavy Ruska z toho útoku Západu, ale nicméně ty útoky, ty obavy byly. Tak já vám znova, řeknu, teď já musíme se trochu střídat, pane profesore. A já myslím, že já jsem důležitější, co tady říkám, ne, co tady říkáte. Určitě, ale musíte odpovídat na mé dotazy. Já jsem chtěl pokračovat té odpovědi důležitou věcí. Tak mi řekněte. No, já jsem chtěl říct, že to je něco podobného, jako když budete mít třeba budete někde mít dům, vedle budete mít souseda, který bude násilnický, paranoidní, který prostě bude se na vás pořád zlobit kvůli něčemu a bude vás podezírat, že mu chcete nějak uškodit. Vy budete mu říkat, ne, já nechci uškodit, a pak začnete stavět někde u jeho plotu nějakou boudu a on řekne, a je to naprostá analogie, a on potom řekne, no tak dobře, tak zbourejte to, nezbourám. A ještě na ně uděláte prostě, stečíte prostřední. On druhý den půjde, podpálí vám barák, zabije vám půlku rodiny a vy budete právě naprosto v pořádku, protože jste neudělali nic proti žádným zákonům, a tak všechno je zodpovědnost jeho. Ale nemůžete popřít, tak, pane profesore, nezlobte se, teď se musím zeptat, necháme zbourané domy. Mě zajímá tohle. Naše historie vztahu s Ruskem říká, že nedodržuje žádné smlouvy, nebo většinu smluv, že kdykoliv k nám mohl dosáhnout, přinesl nám především
zlo, vzpomeňme na 50. léta, vzpomeňme na konec 60. let. To souhlasíte s tím, že bylo zlo ze strany Ruska? To bylo sice zlo, ale nemám rád, když se vymlouváme na to, že to, co tady bylo zlého v období toho komunistického režimu, že za to mohli zrovna tak, jako třeba za druhé světové války, že tady za to mohlo Gestapo, Němci a tak dále, takže ve stejné míře za to mohli ten Sovětský svaz. Mimochodem v tom Sovětském svazu tenkrát byla Ukrajina. Nezlapte se na mě, ale já znova se musím odvolat na starou pravdu, se kterou jistě souhlasíte, je, že nejlepší známka, nápověda toho, co se bude dít, je to, co se dělo. To, co se dělo, bylo to, že Rusko, respektive Sovětský svaz, nás v podstatě dvakrát, myslím 50. léta, konec 60. let, jako silně, ale silně ovlivnil a bylo to jenom negativní ovlivnění. Okupoval nás a tak dále. Já bych připomněl, že v 45. roce to nebylo negativní. Ano, já říkám po válce taky. No, já se dívám na tu historii v dalším odstupu. No to bychom mohli před tím 48. rokem. Ano, a v té hluboké minulosti nevidím nikde, že by nám Rusko ubližovalo. Tak, prosím vás, já teď nevím, jestli vám jde o úplně relevantní srovnání toho, co Rusko dělalo uplynulé dekády s tím, co by nás asi čekalo v budoucnosti. Čili nemáme s Ruskem od konce druhé světové války žádné dobré zkušenosti. Toto Rusko pak podepíše dohodu o míru s Ukrajinou, Spojenými státy a Velkou Británií, vyčerpá to, co mu v rámci té smlouvy má dát Ukrajina, ale po několika letech se rozhodne tu Ukrajinu v rozporu s touto dohodou napadnout. To jsou fakta a můžeme k tomu dávat tisíc dalších. To nejsou fakta, to je spekulace, to, co říkáte. Jak to? No, to je spekulace, co je na tom, co říkáte. Spekulace? Jak vy můžete dokázat, co Rusko by dělalo v hypotetickém případě? Ale já jsem neřekla, co by dělalo, já jsem řekla, co dělalo. Ne, vy jste řekla, že co by se stalo do budoucnosti a řekla jste, že to je fakt. Ne. Já jsem vám řekl, že to je spekulace. Opakuju, všechno to, co jsem řekla o tom, co Rusko udělalo. A to je dokázané. Prosím, Rusko, že respektive Sovětský svaz udělal taky něco jiného. Ale ano, se ale o tom já nemluvím. V roce 1989 se, ale a vypustil nás ze své sféry vlivu. Vaše argumentace je podobná té, když máte rád ty paralely, že Hitler taky stavěl dobré silnice. Ne, nechte mě teď domluvit. Prosím, já se chci k něčemu dostat. Já se ptám na to, jestliže když Rusko, které kdykoliv se mu zachce, vypoví nebo pro něj neplatí jakákoliv vrcholná smlouva, tak do jaké míry je podle vás dnes spolehlivým partnerem na to, aby s ním bylo uzavřeno příměří, během kterého se nemá vyzbrojovat? Co si myslíte? To je naprostá demagogie, co říkáte, protože aha, když říkáte, že Sovětský svaz nebo Rusko nedržel nikdy žádné smlouvy, tak si uvědomte, že po celou dobu studené války, po celých těch 40 let ještě víc, nebyla žádná válka mezi sovětským blokem a Západem. To bylo na základě dohod, kterých bylo hodně. Byly to dohody o omezení strategického zbrojení, omezení jaderných pokusů a tak dále a tak dále. Desítky dohod tam byly a ty byly dodržovány. S obou stran byly dodržovány. Ano. Takže neříkejte, že nedodržoval žádné smlouvy. Klasickým příkladem je to, co už jsem tady zmínil. To, jak Finsko žilo velice spokojeně jako neutrální stát. Ano, 75 let a ta smlouva taky byla dodržována. Já jsem vám ukázala, že Ukrajina nežila spokojeně 75 let. Ukrajina se ocitla po několika letech po uzavření mírové dohody v tom, že Rusku se přestala ta mírová dohoda líbit. A teď se znova opakuju tu otázku. Do jaké míry si myslíte, že je tohle Rusko spolehlivým partnerem pro uzavírání
příměří, během kterého se nemá dozbrojovat. Jenom mi tohle řekněte. No tak vy teďka zrovna jste řekla takový protimluv. Nejdřív jste řekla, že Rusko nikdy v minulosti nedržovalo žádné smlouvy, tak nemá cenu, abychom se s ním nějak dohadovali. To jsem nikdy neřekla. To jste řekla. Já jsem řekla, že většinou nedodržovalo smlouvy. Vy jste pořád upozorňovala na to, jak se máme podívat do minulosti. Co kdybyste jednou zkusil, pane profesore, odpovědět na moji otázku. Jak je spolehlivé Rusko? Nic jiného nechci vědět. Jenom co si myslíte? To, co jste řekla, že to Rusko nedodrželo, je spíš výjimka z toho, z těch 75 let, kdy ty smlouvy dodržovány byly. Tak na základě toho, já si myslím, že je dobrá naděje, že i při dojednání něčeho takového by mohlo nastat další 75-leté období, kdyby smlouvy platily. Jasně, ale v zájmu toho, že si myslíte, že by to dodrželo to Rusko, byste předem doporučil Ukrajinu nedozbrojovat. Jinými slovy, jako byste hazardoval s budoucností Ukrajiny, protože byste si myslel, že Rusko to možná dodrží. No dobře, ale vy si možná myslíte v souladu s jinými, že když bude teda ještě 20 let tahle válka, padne tam polovina Ukrajinců, přitom zahyne, bude rozbombardovaná ta Ukrajina, takže tohle je lepší stav než ten, kdyby za nějakých podmínek s určitým rizikem toho, že se to třeba nějak nepovede, by byl uzavřený brzký mír. Ne, já si myslím, že já nevidím žádnou jinou alternativu. Jedno, co si myslím, ale zeptám se vás, když říkáte, že takovýhle plán, že takový ten plán do posledního muže je úplně špatný. Já se ptám, a co ten plán, že Ukrajina poté, co je napadena agresorem, který tím porušil veškeré smlouvy, souhlasím, ano. Řekne, pro nás je spravedlivý mír, to, že se odsunete z našeho území, západní země řeknou, pro nás je spravedlivý mír, že ti budeme pomáhat v tom, aby si vytlačil agresora z našeho území. Co je na tomhle plánu nespravedlivého? Ne, na tom není nic nespravedlivého. Kdyby ten plán se uskutečnil, já bych byl první, kdo by mu zatleskal. Ano, to by bylo výborné, to je legitimní názor, to je pravda. Problém je v tom, že já si myslím, a nejenom já, ale mnoho odborníků i vojenských západních, že to není realistické. Že to Rusko se nenechá porazit, že mu jde opravdu o něco, co považuje za naprosto podstatné, a že zkrátka tohle není reálné. A my musíme uvažovat realisticky a nesmíme ignorovat to, bagatelizovat to, že tam umírají takové spousty lidí. Jasně. A my se na to v televizi večer díváme jako na nějaký sportovní zápas. To mi připadá naprosto neetické. Proti vám jenom jedna drobná citace. Vladimír Votápek, jak jistě víte, náš bývalý generální konzul v Rusku, který není rozhodně proti rusky zaměřen. On sám vystudoval na Lomonosově univerzitě, mimo jiné taky v norském Oslu a tak dále. Říká, cituju, pokud dovolíme, aby si Kreml ponechal dobytá území, dojde k popření elementární spravedlnosti. Svět se posune k tomu, aby byl arénou, kde platí pouze právo silnějšího. Takový vývoj je v naprostém rozporu se zájmy menších států, jako je Česká republika. Co si o to myslíte? Já si zase myslím, že se tady vyjadřuje takový jiný názor, že to, co se teď stalo, je naprostá výjimka, že nikdy nikdo, žádný stát nenapadl žádného souseda. Přitom to vůbec není pravda. V rozporu s mezinárodními smlouvami bylo celá řada vojenských akcí, jako například... Jako Irák. Prosím vás, držme se tématu. Držme se tématu. Úplně přesná analogie je, když asi před 45 lety Turecko obsadilo severní část Kypru, vystvořilo tam loutkový stát, žádné sankce proti němu nebyly a trvá to do dneška. Takže Pane profesore, myslíte, že by spravedlivý mír, to, čemu říkáte spravedlivý mír, protože obavíme, že je to velice subjektivní termín, byl by spravedlivý mír, kdyby agresor si ponechal třeba třetinu
území Ukrajiny v rámci toho, aby skončily boje? Samozřejmě, že by nebyl spravedlivý, ale bylo by to pořád menší zlo, než co jsem tady už několikrát zmínil. Buď to, že bude úplně zničená Ukrajina, nebo dokonce, že dojde ještě na něco horšího, že se to vyvine, eskaluje do přímého konfliktu mezi Západem mezi Ruskem a že nakonec dojde k celosvětovému jadernému konfliktu. Vy si myslíte, hejte, existuje takové latinské řečení, panuje spravedlnost, i kdyby měl celý svět zahynout. Jestli jste zastánkyní tohohle toho, tak já teda ne. Vůbec nejsem tohohle zastánkyní, jenom se ptám na vaše myšlenky. Totiž, jestli dovolíme z jakéhokoliv důvodu, aby agresivní velmoc si ukrajovala z různých států, co se jí zlíbí, tak jsme brzy sami na řadě. Co pak to také nevidíte? Ne, takhle to skutečně nevidím. Já jsem vám teďko řekl několik příkladů toho, jak jiné státy, co se týká územních anexí, tak těch bylo celá řada. Týkalo se to Izraele. Jsme další na řadě. A tak dál. Čili to může se týkat kohokoliv. Dobře, tak já se ptám. Vy se neptáte. Vy říkáte svůj názor. Já říkám jenom svůj názor, že podle mě menší zlo je to, aby se to co nejdřív zastavilo, a to ještě za situace, může se stát, že až se to skutečně zastaví, ono se to jednou zastaví. Takže pro Ukrajince a pro Západ ta situace bude horší než dneska. Je to hypotetické, nevím, možná, že se realizuje to, co vy říkáte, to konečné spravedlivé řešení, že agresor bude vyhrán, potrestán a přitom... Já vás celou dobu cituju, protože vy v rámci té výzvy píšete neustále o spravedlivém míru, proto se na to ptám. Ale znova, jakmile Ten spravedlivý mír by museli vyjednat ti diplomaté, kteří by jednali. Co to je, že? To je ten problém. Počkejte, to si nevíme. Každé jednání diplomatů prostě vychází z nějaké situace a záleží na šikovnosti těch diplomatů, co dojednají. My se o to nepokoušíme, abychom jim radili. Fajn, mě to mrzí, určitě se sejdem znova, pane profesore. Ano, to doufám a doufám, že to taky podepíšete. Člen petičního výboru výzvy za mír a spravedlnost, molekulární biolog, doktor profesor Václav Hořejší, byl mým hostem, jsem ráda. Děkuju vám. Já také, naschledanou. A hezký den z plusu přeje Barbora Techicí.